Dobrý den, dámy a pánové, já jsem sice říkal, že budu točit asi bez webky, ovšem toto video natáčím hned pár desítek sekund po tom, co vyšlo 11. video. A já vás tedy vítám oficiálně u 12. videa ze série Dead by Daylight a jsem moc rád za vaši podporu. Tentokrát si zahrajeme opět vraha, protože si myslím, že za Survivora byste viděli jenom... A opravuju. Ovšem za vraha si můžu plně vychutnat ty pocity toho, jak do něho seknu. Jak se trepne, jak ho nesu, naprosto všechno si krásně můžu vychutnat. No a my jdeme udělat jednu věc. Jelikož Survivoři se velice rádi pohybují v těchto oblastech, kde jsou palety a vědí, že mohou utéci, tak my jim trošku překazíme plány. A to tím, že tady dáme jednu malinkou trepičku, tady se nad náma houpe prasat, kráva, pardon. No a teď... Jenom se podívám, jestli někoho neuvidím. Nevidím nikoho. Nuže dobrá. Nuže dobrá. Nikdo nebyl krvavý, což znamená, že nemají zase tolik zkušeností, ovšem, kdo ví. Klidně mě mohou pře... Oj. Oj, oj, oj. Co jsem tady tu viděl? Zajímavé. Absolutně nevím, co se to tady teď děje. Halo? Já vám neublížím. No. OK. Takže tady nikdo není. A... Jsem docela zmatený z toho, co se teď stalo, protože... O. A to je blbost. To je blbost. Dáme to tady. A vezmeme si hned. Aha, jo, takhle, to se prodlouží. Tak, dobře, jeden rozpracovaný generátor, druhý rozpracovaný generátor. A já si myslím, že oni tu někde jsou. To se mi nechce věřit, že by to tu nechali takhle. Ale jasné. Ty neblbní, no. Ale. Oho, oho, oho. O, Sprintburst má děvenka. Očividně. Opo, jo, počká, ty jsi myslela, že tam něco je. No, já tě zklamu, není tady vůbec nic. A. To jsem trošku podcenil. To jsem dělal docela špatný play. Myslel jsem si, že bude trošku opožděnější, ale tak chybička se vždycky vloudí. Zase. Dobrý den. O, ne, ne, mistře. Mistře Smělmíre. Pane. Budeme si hrát. O! Really? Teď tě krásně dostal. Nice, jak vínko. Tak, hook máme pěkně tady. A... O, ne, ne. Ne, ne, pane. Ne, ne.
Tak, dáme si tady trepku pěkně. Ne. Někdo tady někde běžel? Ano. Tady si ty mrško. O, skutečně? Haló? Bože, ty jsi tak otravná. Jak je vůbec možné, že se do toho nechytila? Děláte si srandu? Tak to. Lol. Bože můj. Oh, děvče, nice, má trepka se vyplatila. Ojojoj. Doufám, že budeš rychlejší teďka, no ale dělej prosím tě s tou trepkou. Jsi zpomalený. No, tak, to jsem nečekal, že to bude takto rychle. O, oh, pane! Pane Smělmíre? Je tady někdo? Ale jasné, že tady někdo je. To bys to nemohli nechat jen tak, že? A teď tady někdo je? O! Oh. Kde jste, kdo? Já vím, že tu někde seš. Oni budou chtít zachránit asi, no. Už tam jde pěkně. O, dobrý den, pane. Dobrý den. O, takový face check, hochu. Tak ty těžce nevíš. Ohohoho! To je mi ale nemilé. O! Někdo to tady chce otevřít, očividně. A asi i otevře. Pojď sem. O, jasné. Kde pak jsi? O, už tě vidím. A to chce nabejtit. Tady si myslím, že někdo bude, no. Lol. Ty neblbni. Prosím, pane bože, ať to stihnu. To je mi ale nice. O, tak tady teda si myslím, že se dost povedla. No, slečna ho tak trošku zabila. To už vypadá docela nice. Rank 8. Jako pán. O, máme dost bodů. To je dobré. Tak. Skvělé.
Dostali jsme za to konkrétně 14 700 ČS, což není zrovna nejméně. Na to, že trapera moc nehraju a na to, že jsem měl takhle pomalé dělání těch trapek díky tomu, že jsem si dal nějaký ten addon. No, nemám si na co stěžovat. Utekli logicky ranky 1, hrali docela dobře si myslím, no a 18, 9, sám k tomu mám říct, no. Každopádně je to naprosto super, ještě se musím pochlubit, že mi padl na trapera na One Escapes Death na jedničce, jelikož to mám zatím na levelu 11 toho trapera, ale tady už mi padl docela zajímavý perčík, Distressing, což vlastně zmenšuje o několik procent ten dosah vašeho jestli mi rozumíte. A není to špatný perk, ovšem já mám jenom jedno místo a to jsem si dal palety, protože Iron Grasp moc nepotřebuji. A... ach, ta rýmečka. A já doufám, že jste si tuto další krátkou hru za vraha užili. Já jsem si užil tady velice a doufám, že se uvidíme u dalšího videa z The Hry Dead by Daylight. Ahoj!